Jeden nastoupil. Kluci, říkala jsem vám, že si máte dát jeden klobouček. Harry? Harry? Vidíš to taky. To je v pohodě. Není to skutečný. Jsem v klidu. To je jen 90 klobouků. Co když mi vysaje mozek? A já budu na dosmrti dementní jako lobotom. Když na to nebudu myslet, nestane se to. Proč furt čumíš na ty dveře? Nemysli na to. Sakra, já na to myslím. Myslím na to. Stane se Králi můj, přijď k nám blíž. To je hukot Harry. Lepší houby jsem neměl. Můzek. to... Už to začíná. Super, rovnou můžu za Tylerem do Bohnic. No tak co? Budu celé dny hrát dámu a poslouchat jeho řeči. Už ho slyším. Harry, poddej se tomu do prdele. To je jízda A. Propůjčuje ti svou sílu. Koles, můžaj sedí. Fetky pojebaný. Děkuji, Dušiku, moc, že jste se koukali. Prosím,